Násobení a dělení čísly 6, 7, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Z řady čísel vyškrtejte požadovaná čísla. Tak tady je důležité vyškrtejte. Požadovaná čísla. Takže čísla, která nejsou násobky čísla 6, čili nejsou. Jak to budu dělat? No, tak počkat. Už mám nápad. Já budu říkat násobky čísla 6 postupně a budu si je označovat, protože vyškrtat mám ty, která nejsou. Takže 0, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. 54, 60, 28 není, 46 také není. Docela dobrá strategie. Čísla, která nejsou násobky čísla 7. Dobře, já to zkusím ještě jednou. Takže 0, 7, ne 14, 14, 21, 28. 35. Ukažte mi 42, kde to je? Tady. 42, 49, 50, 6, 63, 70. Takže vyškrtám, která nejsou násobky. 58, 46. Tak, takhle bych to mohl. A nebo ty násobky, Znám daleko lépe, takže se v nich budu rychleji orientovat. Čísla, která nejsou násobky čísla 4. Tak teď to vezmu po pořadě. 0, tam je 4, tam je 2, tam není ani náhodou. 22 v té řadě, násobku 4, také ne. 8, 12, 40, 20, 16, 36, 24, 32, 38, taky bych řekl že 38 násobilce není. Podíváme se ještě na násobky pěti. Vyškrtáme, která nejsou. 18, 32. Tak, podíváme se na řešení. Máme dobře, máme dobře. Taky máme dobře. Taky máme dobře. Zajímavé cvičení, ale dejte si pozor.